Už druhý den jsem čumí, furt čumí sám. Už druhý den. To víš, že tam je, vole, myš? Je tam myška, viď? Hele, hele, hele! Ty vole, ona jí chytla! Annie! Ty vole, nežer to! Ty jsi zabiják! Ty jsi zabiják! No šikovná! No jo! Chytla myšku! Chytla myšku! Ty seš lepší než kočka!